Ahoj, zlatíčko. Dnes si přečteme příběh, který se jmenuje Jak lišce metínce, udělali hambu. Hajný robátko a Jozefka spolu dobře žili v hájovně z neloupaných trámků. Až jednou se robátko vrátil z oblídky po lese. skočil z větrníka, Došel k otevřenému oknu a nakoukl do světnice. Jozefka, žehlí zelenou mysliveckou košili. Za chvíli ale odložila žehličku a vzdychla si. Robátka z toho píchlo k srdci. Ukázal se v okně. Ty jsi, Jozefko, vzdychla a já to viděl. Jozefka na to. Celý den si s větrníkem službou v lese. To jsem a musí to tak být, řekl robátko. Kdybych tu měla aspoň trochu drůbeže, jak jsem mývala na dvorku u chalupy, postýskla si Jozefka. Robátko už seděl na větrníkovi. Když není hůř, Přinesu ti něco pernatého pro radost. Jeli lesem a robátko se rozhlížel. Lítalo tam dost ptáků od haluze k haluzi, ale robátko pořád. Sojka se do hospodářství nehodí, nadělá moc křiku. Straka taky ne, pokradla by nám lžičky. A v rána je dobrá leda pro smutek. Tak jeli lesem a stále s prázdnou. Tou dobou si bažantice Hubertka přerovnávala hnízdo v zeleném mlází, aby měla lepší posezení. Tu cípkem oka zahlídne, jak v přítmí pod větvemi šlehlo červeným plamínkem ona to liška metínka. Červeným ocasem mete halali, jen Hubertku popadnout. V poslední vteřince si Hubertka povysedla na větev. Já se tě dočkám, prskla metínka a odskočila do mlází. V tu chvíli tam dojeli robátko s větrníkem. Hubertka na ně rovnou. Nevíte o bezpečném místě pro vylekanou bažantí slepici? Takovou zrovna hledáme, povídá hajní robátko. Usadil si Hubertku do náruče a uši vezou k hájovně. Když dovezli, Jozefka řekla: Taková bažantice mi bude pro velikou radost obcházela s Hubertkou okolo hájovny a hledali důlek pro bažantí sezení. Ten pod bezovým keřem se hodil. Hubertka se do něho uvelebila a povídá. Nikde mi nebylo líp. Když chvilku počkáš, nasypu ti pro dobrou chuť, řekla Jozefka a odběhla do hájovny. Bažantice Hubertka se popelila v důlku a drchala si kolem sebe zelenou trávu jako záclonku. Jenže právě v protu trávu nezahlídla metínku. Liška metínka vyšla z lesa, vedou jí oči jako jehly a červený ocas se vzhůru na pomstu. Kroužkuje tiše okolo Hubertky a skok. Už jí drží. Už jí odnáší do lesa. Když se Jozefka vrátila z hrstí zrní, byl už důlek vychladlý. To liška, vykřikla Jozefka. To metínka, povídá robátko, co tam přiběhl. Sklonil se na koleno a zvedl z trávy tři liščí chlupy tak červený kožich nosí jen metýnka. Jozefka chytila do zástěry slzu pro nešťastnou bažantici Hubertku. Jenže robátko povídá, třeba ještě bude čas. Přeskoušel u pušky nabití, vyskočil si na jelena větrníka a řídí ho k lesu. Každá liška chodí po zarostlých cestách. A takto pro robátka s větrníkem bylo těžké pořízení. Jelen vázl parožím ve větvích a klopítal kopítky po úzké liščí pěšince. Jdeme asi jinou stranou, povídá robátko. A tu tam leží bažantí pírko. A je jich tam řádka. Hubertka nám dala znamení. Řekl větrník. Běží od pírka k pírku, až robátko křikl: Támhle utíká! Přes Paseku pospíchá liška metýnka. Červený ocas vleče nízko, jako na zlé svědomí. V hubě nese bažantici Hubertku. Alá! zavolal robátko větrník střelou za liškou. Když od ní byli na dohození bukvicí, udělala metýnka vexlík a rovnou do lesa tak hustého, že větrník uvázl a musel zpátky po ocase. Robátko znova. Alá! Když byly metýnce málem za patami, odskočila znova. Zavedla je do bažiny. Že tam větrníkovi bylo až po plece. Robátko do třetice. Alá! Byly už metýnce za samým ocasem, když je popletla po třetí. Odvedla je na skálu, že ještě krok a byly by hluboko sletěly. Pak metínce přestalo kvést. Zahnali jí mezi trnky, už nedokázala krok. Pustila hubertku z huby a ocasem se tiskne do pichlavého. Robátko se skočil z větrníka a chystá si pušku. Metýnka se dala do slibování. To jsou jen takové liščí sliby, řeklo robátko a dívá se na ní přes mušku. Chvíli tak mířil a zamyslel se a povídá. Kdybych tě střelil, už nikdy bys nemohla dělat dobrotu. Liška metínka se odtáhla za trnky. Ocas nesla stranou pro hanbu. Bažantici Hubertku usadili zpátky do důlku. A tak si tam v hájovně z neloupaných trámků spolu dobře žili hajný Robátko, jeho Jozefka, Jelen Větrník a Bažantice Hubertka. Dny byly mírné, tak je nesčítali. Plynul pátý týden, co pana Kotrče odnesla řeka. Dobrou noc. A sladké sny.